Krásný den v Ponte Reports. Dnešním hostem je Miloslava Kramná, koordinátorka společnosti pro zdravé rodičovství. Ahoj Mílo, říkám to správně. Ahoj Zdeňku, ano, jmenujeme se Aperio. Aperio, ano. Aperio, to je společnost, která vás provede celým rodičovstvím, od těhotenství až já nevím po co. Až po ten rozpad rodiny, po rozvod. Ale to je jenom taková výjimečná situace, ne ten rozpad, rozvod. Je to situace, která bohužel je častá. Častá? Je, tak začneme jako tím hezčím. Prosím tě, zdravé rodičovství, co to je teda zdravé a nezdravé rodičovství? Já se v tom nevyznám. Tak zdravé rodičovství, to adjektivo můžeme použít pozitivní, respektující, bezpečné, zodpovědné rodičovství, nějaké uvědomělé. Jasně. No a tak co to je teda? Aktivní rodičovství. Co to je nezdravé? Tak my jsme společnost pro zdravé rodiče. Jasně. Takže my se snažíme rodiče podporovat v tom, aby respektovali potřeby dítěte, uměli jim rozumět, naslouchat a naplňovat je. Jo. Takže to nezdravé je ten opak. Ten opak, když třeba maminka kouří během těhotenství a takovýhle ty. Jo, dovedu se. Není to jenom o tom fyzickém ano. zdraví, ale i o tom psychickém zdraví, a i o tom vlastně sociálním zdraví té rodiny, aby nějak prosperoval, aby to dítě mělo dobré, bezpečné zázemí, aby prostě měl nějaké hranice, zároveň aby měl určitou svobodu, odpovídající jeho věku a hlavně, aby mělo milující rodiče lásku nebo milující rodinu. Jasně. Okolo sebe lidi, kteří ho respektují a podporují. Jak už jsme zmínili, Aperio, to je všechno, je to jako těhotenství, že ano, to tady máte krásný letáček, potom je tam, rodíme jen jednou, počkej, ale někdo rodí třeba třikrát. Rodíme se jen jednou. Jo, takhle, rodíme se. Jo, tady rodíme se jen jednou. Jo. S čím vám pomůžeme? Potom rodiče nejste na to sami. A potom partnerská krize. Tak hele, před porodem, pro rodiče složité životní situace, je to krásně rozdělené. Je nějaký jako třeba takový průměrný věk, kdy ženy nebo muži vstupují do toho rodičovství? Ono se to pořád zvyšuje, ne? Ono se to jakoby dlouho zvyšovalo. A já tady mám teda údaje úplně od statistického úřadu, ale z nějakého našeho průzkumu na průvodci porodnicemi vlastně jsme teď se zjistili, že průměrný věk prvorodiček od roku 2017 do roku 2021 klesl o 2 roky. Takže ženy začaly, jakoby dlouho vlastně po té revoluci, jako začaly to mateřství odkládat, takže vlastně se zvyšoval ten věk. A teďko se zdá, že se zase začíná snižovat. Že to je dobrá zpráva. Ale ty ženy zase potom jako rodí déle. Už to není tak, že by teda rodili třeba během od toho 27. roku do 32., ale už prostě až do 40. roku. Takhle, že máme i takhle vyspělejší prvorodičky. Ty jsi tam zmínila toho průvodce porodnicemi. To je super věb. Já jsem se na to díval. Je to přesně, jestli to říkám správně, průvodce.porodnicemi.aperio.cz. Říkám to dobře? Ano, přesně tak. A tam hodnotíte porodnice. Tak my je úplně se snažíme nehodnotit. No. My se snažíme hlavně mapovat to, jak je nastavená péče v těch jednotlivých zdravotnických zařízeních a vlastně nějak jako navést rodiče k tomu, na co se mají všechno dívat a co by před tím porodem měli třeba vědět, pokud to chtějí vědět. Ten průvodce vlastně funguje od roku 2004, původně byl v tištěné podobě, byly v tom ještě takové doprovodné texty, teď ho máme vlastně ve webovém rozhraní a doprovodné texty tam jsou pořád, plus tam jsou vlastně informace, sbíráme, jako klademe vedle sebe informace od těch porodnic, ano. které nějakým způsobem popisují to, jak v těch jednotlivých fázích je ta péče tam nastavená. A potom tam vlastně máme od rodičů zpětné vazby z dotazníků, jak oni to vlastně prožívali, to, co se během toho porodu dělo a jaká péče jim byla poskytovaná. A v současné době tam máme přes 5000 dotazníků, myslím, že už to blíží 6000. Takže reporty o 6000 žen. A je to podle těch jednotlivých porodnic, takže se tam člověk může podívat, ano. vlastně, co ho zajímá. A každého zajímá něco jiného. No jasně. A všeobecně takový, jaké jsou slabý místa těch porodnic? Slabý místa porodnic? Já bych řekla, že začnu obráceně, co si myslím, jako kde je už jakoby dobrý pokrok, tak to, já sleduju to porodnictví zhruba 20 let, tak třeba vidím to, jak
vlastně narůstá tam ten respekt vůči rodičkám, ano. A i ta jejich jakoby možnost volby nebo nějaká jako svoboda toho průběhu porodu. Takže si mohou volit polohu pro kraj během toho jakoby první doby porodní, která jim nejvíc ulevuje prostě od těch kontrakcí, která jim pomáhá to dobře zvládnout. V mnoha porodnicích už i vlastně během té druhé doby porodní si mohou zvolit nějakou polohu, která jim vyhovuje, protože ne každé ženě vyhovuje každá poloha, záleží to i na tom postavení miminka. Jasně. Na té fyziologii. A myslím si, že velký jakoby pokrok nastal v tom neoddělovat děti od matek. Protože ano, prostě to dítě je 9 měsíců. Příše. No a pak prostě se má narodit a má zase být u maminky. Té matky, protože tam je mu nejlépe. Tam prostě pro tu jeho adaptaci poporodní, to je úplně ideální prostředí. Takhle to prostě ta příroda zařídila. Takže to si myslím, že taky ve velké části porodnic je samozřejmé, že prostě to miminko je u té matky. V některých porodnicích se lze domluvit na tom, že i to první vyšetření miminka proběhne vlastně na těle matky, že má na hrudníku, na břiše. Že vlastně tam je ta důležitá ten kontakt kůže na kůži i pro imunitu toho dítěte, že se prostě osidluje těma mikrobiomem té matky, že on zase, že dostává potom ty protilátky v mléku, proti tomu, takže vlastně to je úplně jakoby ideální. Mm. A tam jakoby já vidím, že se to posunuje a že se to posune jakoby pozitivním směrem. Ano. To, kde vidím jako bolavý místo, nebo takový jako dost problematický, je to oddělení potom, oddělení 6 nedělí, kde vlastně matka tráví s tím dítětem třeba ty 3 dny zhruba. Ano. Tak tam jsou opravdu propastní rozdíly mezi porodnicema v tom, jak tu ženu podporují v kojení, jak tam vlastně je nastavená nějaká jakoby jednotný způsob práce s tou ženou, to jak ji instruovat. Mě nejhorší je, když prostě po porodu, ty si to asi nemůj představit, ale prostě žena po porodu, jakoby, jako jí tady hormony, je úplně v nový situaci, že jo, je i třeba i unavená po tom porodu, jako to miminko, prostě děje se spousta věcí a pokud prostě dostává rozporuplné informace, že jedna sestra jí řekne něco, druhá porodní asistentka jí řekne něco jiného, pak tam přijde lékař, ten to vlastně všechno úplně zneguje, tak prostě pro tu matku to je opravdu jako na zešílení. Takže ty porodnice, které mají nějaký jakoby nějaký plán, nějaký protokol v tom, jak ty ženy instruovat, jak je podporovat, jak to monitorovat, jestli vlastně to kojení jde, jestli ta matka se umí starat o to miminko, co která vlastně potřebuje, jak je podpořit, tak v tom si myslím, že jsou fakt jako velké rozdíly mezi těmi porodnicemi. Ano. My se teda, když se podíváme na ten web, tak tam vidíme spoustu těch údajů. Je tam i nějaký pojem jako baby friendly hospital? Pořád ho tam máme, nicméně zase z průzkumu jiných organizací, které se tím zabývají, se ukazuje, že prostě není rozdíl v České republice mezi porodnicemi, které mají certifikát Baby Friendly Hospital a ty, které nemají. Je to prostě nějaká iniciativa WHO a UNICEF, která má zase nějaký svůj šablonu, co by ty porodnice měly splňovat. A u nás se byla velká podpora téhleté iniciativě třeba v 90. letech, potom po roce 2000. Ale postupně to jakoby uvadlo, nikdo to nerecertifikuje, nikdo nesleduje to, jestli opravdu ta porodnice dodržuje, nebo to potom to oddělení novorozenecké dodržuje ty protokoly. Takže v současné době prostě pro rodiče v tom není rozdíl, jestli ta porodnice má ten certifikát nebo nemá. I mezi těmi baby friendly mohou být porodnice, které podporují kojení, kde prostě ta péče je příkladná, i ty, kde prostě se ta matka dostává do situací, že vlastně jako neví, co. Jasně. A nikdo ji neporadí. A existuje automaticky třeba rozdíl, když zvolíme soukromou porodnici, kde si za nějakou péči platíme, nebo tu státní velkou porodnici? Znamená automaticky, že ta soukromá je lepší? Kolem porodu se i ve státních nemocnicích platí dost velké částky, třeba za nadstandardní pokoj, buď v průběhu porodu, nebo po porodu. Myslím si, že tam ten rozdíl není. Ta základní zdravotní péče, která je hrazena za pojišťovnou, je prostě jakoby všude jako na vysoké úrovni, bych řekl. V Čechách naše zdravotnictví je na vysoké úrovni a ta péče v tom, když je nějaký problém,
tak si myslím, že je fakt jako výborná, špičková. Hmm. Problém je v tom, že vlastně porod je fyziologický děj, který to není prostě operace, to není něco, že přijde člověk do nemocnice a potřebuje tu péči. Ano, vlastně ano, jakoby ano. Tam je nejtěžší naopak té ženě jako umožnit, aby ten porod běžel sám a moc se do něho nezasahovalo. Hmm. A to je v těch porodnicích bohužel problém. A za to si někde teda ženy připlácejí, za to, že jim nebudou zasahovat do porodu. Aha, takhle. A existuje třeba nějaký žebříček těch nejlepších porodnic? Nebo my ho asi neděláme, ani ho nechceme dělat. Hmm. Kdysi jsme ho v tom průvodci porodnicemi měli ty porodnice ohvězdičkované. Ono to je, nemáme prostě na to dost jako dobrých dat, abychom ano. mohli ty porodnice nějakým způsobem ohvězdičkovat nebo jako o to. Jo. Ale prostě v současné době nejsou dostatečné informace třeba ze strany ÚZISu, který sleduje, nebo kterému chodí statistiky z těch porodnic. Hmm. Takže prostě nemáme moc jakoby kvalitních zdrojů o tom, jaká je ta péče vlastně v porodnicích. Hmm. A i proto vlastně, ten náš průvodce porodnicemi to supluje a jsou to fakt jako unikátní data, která máme o tom, jak v těch porodnicích je. Jo, víme třeba o tom, kolik která porodnice má císařských řezů. Ano. Což je špatně nebo dobře? Já to dořeknu, jo, jo. Ale třeba ÚZIS nezveřejňuje ty názvy těch porodnic. Jo. Takže my víme, že třeba fakultní nemocnice s počtem porodů 6000 ročně má 21% porodů a potom nemocnice, která má, nebo největší porodnice v Čechách má kolem 40% porodů, císařských řezů. Takže tam se samozřejmě nedají srovnávat hrušky a jablka, jinak to bude u té malé porodnice, prostě, která poskytuje tu základní vlastně jakoby péči pro zdravé ženy, jinak to potom třeba bude u těch perinatologických center, které jsou vysoce specializované a jsou určené pro ženy, které mají nějaké třeba i patologické těhotenství nebo se narodí ty děti hodně předčasně. Jo, takže tam to jakoby nedá srovnávat, ale i na té úrovni těch perinatologických center prostě je takhle velký rozptyl od těch 20 do 40% císařských řezů. Pro ženy to je důležitá informace, si myslím, protože prostě když jdou do porodnice, která má vysoký podíl císařských řezů, tak mohou očekávat, že prostě ten jejich porod s vyšší pravděpodobností skončí sekcí. Aperio nabízí i předporodní kurzy. Mezi vašimi lektorkami najdeme i duly. Znamená to, že neodmítáte porody doma? Důly a porody doma vůbec spolu nějak nesouvisí. Ani předporodní příprava ne? A porody doma spolu nesouvisí. Aho, já jsem v tomhle jako amatér, že jo, takže já vůbec nevím. Jestli můžu, tak to já osvětové okénko ráda poskytnu. Ale jako odmítáte porody doma nebo ne? Jestli můžu se zvrátit k těm důlám, ano. K tomu osvětovému okénku. Tady si spousta nejen veřejnosti, ale i zdravotníků plete důly, porodní asistentky. Jo. A další odborníky nebo lektorky předporodní přípravy, tak ten základní rozdíl je ten, že porodní asistentka je zdravotník. Je to prostě vysokoškolsky vzdělaná osoba, která pečuje o ženu při fyziologickém těhotenství, porodu, poporodním období, plus o miminko, pokud je zdravé v tom poporodním období. Dula je nezdravotník, dula je vlastně taková psychická podpora pro tu matku, doprovod k porodu. Vlastně je to zkušená žena, trošku supluje takové to, co historicky dělali matky, babičky, nebo taková ta komunita okolo té ženy, tak vlastně tohoto dneska suplují duly, jak při porodu, tak potom i v tom poporodním období mohou pomoct vlastně té rodině. No a ale nějak ji nevyšetřují. Jo, chápu to. A co ty porody doma teda? Porody doma, já jsem se tomu chtěla vyhnout. Je to téma, k kterému se často jako sklouznou debaty, když se mluví o porodech. Ano. Porod doma v České republice se týká, nevíme přesně, ale zhruba 1, 2, 3% žen. Takhle málo. Ale mluví se o tom v každé druhé debatě o porodech. Tak to vynecháme. Ale když jsou to 1%, tak jako to vynecháme. Já jsem se koukal na ty vaše kurzy. Tam jsou zajímavé věci. Třeba konkrétně u toho předporodního kurzu. Jo, nabízíte třeba lekci, jak být asertivní, pokud je to potřeba. Co to znamená?
Tak to je asi součástí toho našeho předporodního kurzu přípravy na porod. Přípravy na porod víkendový. Tak tam asertivní. Někdy prostě člověk v té porodnici musí být asertivní, pokud má nějakou svoji představu o tom, ano. jak by jeho porod měl vypadat. A spíš se to týká toho, jakoby jak nechat ten porod běžet svým tempem, jak vlastně do něho nezasahovat. A nebo jak potom nemít oddělené miminko od matky a tak těchto těch věcí se často potom týká ta asertivita. Jako vůči zdravotníkům se to jakoby týká více. Může se to asi vůči zdravotníkům. Může se to vůči chlapovi, aby ta žena byla... Vůči chlapovi? No, když je s ní chlap u porodu, no. aby jako byli vzájemně asertivní, aby na sebe nekřičeli, nic si nevyčítali během toho porodu, když jak to přijde. To může, tam můžou přijít různý situace. No. Tak tohle jsem spíš... To právě je dobrý, když tam je třeba ta dula, tak to může nějak jako trošičku. Manažovat a může vlastně tomu otci nějak jako vysvětlit, co vlastně se od něho očekává, co on tam může dělat, protože on z toho může být docela vykolejený, že to se děje u porodu. Ano. Takže máme jednu část aperia za sebou, jakoby, jo. O tom bychom mohli mluvit hodiny, ale teď máme potom porod. Můžeme zopakovat tu stránku. Jo, zopakujeme a my to i napíšeme. průvodce.porodnicemi.aperio.cz, jo. A teď máme po porodu. Ano, a ani na to nezapomínáte. Vy tam máte takovou poradnu, průvodce zákony pro rodiče. Ty zákony se pořád mění. Jo, pořád je něco novýho ohledně toho, jaké jsou teď ty novinky jako nejčerstvější, na co má třeba rodič nárok? Mluvilo se o nějaký otcovský dovolený? Je to takzvaná otcovská, ale no. to není dovolená. Není. To je dávka. Otcovská dávka. Jsou to peníze, které otec může získat, pokud zůstane v prvních 6 týdnech doma se svojí partnerkou, manželkou a dítětem novorozeným. Aha. A to volno vlastně u toho zaměstnavatele se musí nějak vyřídit jinak. Takže buď to si vezme svoji řádnou dovolenou, kterou bude mít taky zaplacenou, nebo si vezme neplacené volno, pokud mu to zaměstnavatel dovolí, anebo požádá o takzvanou rodičovskou dovolenou, kterou prostě mu zaměstnavatel musí poskytnout, pokud má dítě do 3 let věku. Takže 6 týdnů mohou být doma oba rodiče? Ne, ta otcovská je 2 týdny. 2 týdny? 2 týdny je otcovská, ta dávka. Jo. Je něco, na co třeba rodiče všeobecně zapomínají a pak se chytají za hlavu, že tohle kdybychom věděli, tak si to zařídíme, je něco takového, máš něco v hlavě? No, je to často u třeba lidí, kteří pracují jako OSVČ, ano. tak nebo u žen, které pracují, podnikají, tak si neplatí nemocenské pojištění a potom vlastně jsou zklamané, že nemají nárok na peněžitou pomoc v mateřství. Protože tam jsou nějaké podmínky, jako odpracovaných 270 dní nebo prostě nějaká platba toho nemocenského pojištění, aby měli nárok na peněžitou pomoc v mateřství. Takhle. No ale teď mi jako řekni, jako asi určitě jste i sledovali, jaká je situace v zahraničí, já nevím, Německo, Francie, Velká Británie. Ne, nedovedete porovnat, jestli jsme na tom dobře nebo špatně? Ne, je to hrozně obtížné to porovnávat, jak který stát má prostě tu podporu rodičovství nastavenou. A u nás jako se říká, že máme velmi dlouhou rodičovskou dovolenou, ale ono to takhle je i v některých jako jiných zemích, i třeba v Německu mohou vlastně čerpat. Že takhle, u nás jako hodně plete, co je rodičovská dovolená, co je rodičovský příspěvek. Ano. A potom, co je mateřská dovolená a co je peněžitá pomoc v mateřství. Jo. To jsou vlastně jakoby instituty, které spolu úplně nesouvisí, ale lidi si to zaměňují, že všemu se říká mateřská. Jsem prostě na mateřský. No. Ale oni to jsou vlastně jakoby různý věci. Jo. A takže ta dovolená, to je to volno u zaměstnavatele. To je to, že prostě nechodíš do práce. Ano. A seš doma s dítětem a pečuješ. Drží ti místo. A jsou povinni nějakým, pokud máš platnou smlouvu, ti držet to místo. Ano. Jo. Ta mateřská dovolená je tak první zhruba půl rok a potom ta rodičovská dovolená trvá do 3 let věku dítěte. A někdo to ještě prodlužuje jakoby do 4 let a to už není zase dovolená rodičovská, to už je většinou neplacené volno u zaměstnavatele. A ty dávky, jakoby, to je ta otcovská, to je pro otce jenom, potom je peněžitá pomoc v mateřství, to je už před porodem 6 až 8 týdnů plus 20 několik týdnů prostě po porodu. Ta se vypočítává, to je pojistná dávka, ta se vypočítává z výplaty.
A potom je rodičovský příspěvek, který náleží všem rodičům vlastně bez toho, kolik vydělávají a mohou ho čerpat až do 4 let věku dítěte. Ano. A v současné době to je tak, že to je nějaký prostě jakoby balík peněz, kterou ty rodiče si jenom nastaví to, jak to chtějí jakoby vyplácet. Ale mají prostě nárok na celý ten, všichni mají celý balík. Celý ten balík peněz. Mají stejný vlastně všichni. Ano. A předpokládám, že jak vy tady takhle radíte, tak vy tam máte třeba nějaký právníky nebo... Určitě, naše poradna funguje od roku 2005, máme právní poradenství, máme i psychologické poradenství a můžou se na nás rodiče obracet jak přes naši webovou stránku, kde je webová poradna, takže jim zadají online dotaz a on jim přijde potom odpověď. Můžou nám volat na telefonickou linku, máme právní linku, každý všední den je, tohle to není právní linka, právní linka je v provozu každý všední den, teďko aktuálně od 12 do 3 hodin. Ano. A pak ještě můžou se objednat i na osobní konzultaci. Hmm. A tam může být buď to u nás v Praze, v kanceláři osobně, anebo může být i na dálku, po telefonu, nebo přes nějaký online prostředí. No. Takže to je právní poradenství. Ano. A u toho psychologického poradenství tam taky je možný se objednat na osobní konzultaci, nebo několik konzultací s psycholožkou a rodiče, pokud jsou opravdu v nějaký jako svízelný situaci, prostě jsou z toho zhroucený, z toho, co se děje, tak mohou volat, nebo tomu chtějí předejít, aby se zhroutili, asi takhle bych to řekla, tak mohou volat na naší linku pro mámy a táty a to je v provozu 2 dny a to je tohleto číslo, který si našel. Jo, 739 416 408, ale já jsem se chtěl zeptat, co se za to platí? Všechno, ty služby jsou zdarma. Tohle je jako zadarmo všechno, co nabízíte. Všechny ty služby jsou zdarma pro rodiče. Ty předporodní kurzy ne, ty jsou hrazené, ano. Ale zbytek vlastně to poradenství, který poskytujeme, včetně té, jak jsi zmiňoval, tu příručku průvodce zákony pro rodiče, ano. Tu si mohou rodiče stahnout v PDF-ku na našich stránkách, anebo si můžou ty jednotlivé kapitoly vlastně přečíst přímo jako online články. To je taky všechno zdarma. A včetně toho, když třeba dojde k tomu nejhoršímu a rodina se začne rozpadat? I tam ty poradny jakoby poradíte? Tak určitě v rámci právního poradenství mají možnost se na nás rodiče obrátit, mohou si domluvit i konzultaci psychologickou. Mm. Máme i na to celou sekci právě v té příručce průvodce zákony, která se jmenuje Solo rodiče, ano. Ale jsou tam vlastně i ty věci jakoby už od toho rozvodu rozchodu. Tím vlastně jakoby naším motem je, aby se sledoval pořád jako ten nejlepší zájem dětí, aby to prostě i ten rozpad rodiny, aby na děti co nejméně dopadl a aby rodiče, i když už nejsou partneři dál a nefunguje to mezi nimi, tak aby to fungovalo od nich vůči těm dětem, aby to rodičovství jejich prostě dál jakoby fungovalo dobře. Takže k tomu máme i tam různé jakoby návodné články, co si můžou přečíst, vlastně jak se v té situaci dobře zorientovat, protože je to většinou dost jako vypjatý období, kdy prostě dochází k tomu rozchodu, prostě všechno je najednou jinak i pro ty děti. Pro ty děti to je náročný. A kromě teda tyhle běžné poradny, kterou máme, tak když se nám podaří získat peníze nějakých dotací, grantů, tak vlastně děláme takový jakoby obsáhlejší programy pro rozcházející se rodiče. V současné době se to jmenuje Rozchodem rodina nekončí. A tam se vlastně mohou rodiče do toho jakoby zapojit a my je vlastně nějak jakoby provázíme tím procesem, mohou i čerpat nějaký další služby, jako třeba mediaci, tak, ale to je vždycky pro nějaký jako velmi jako omezený počet lidí. Hmm. A pokud je to v Praze, tak zase jenom pro lidi, kteří si do té Prahy mohou pravidelně dojíždět. Hmm. Tam máte i web Zůstáváme rodiči.cz. Ano, ano, to je k tomu. To je celý k tomu. Jako znamená to, že třeba suplujete ty populární, co byly, nevím, jestli fungují manželský poradny? Manželský poradny fungují, určitě. Fungujou, my na ně odkazujeme, pořád. Samozřejmě. Ano. Odkazujeme. A neděláme jakoby nějakou dlouhodobější terapii pro ty rodiče. A vždycky to je nějak jako ohraničený, to, co můžou prostě si u nás, jakoby, si od nás odnést a jak je můžeme podpořit. No tak přejeme lidem, aby tu poslední část apéria, co nabízíte, moc nepotřebovali. Dá se vždycky zachránit to partnerství nebo rodičovství? Co myslíš?
to asi neumím říct a určitě to je vždycky na těch lidech, že jo, záleží, jak prostě se ten vztah vyvíjel a záleží, co jsou ochotní pro to udělat. Někdy, pokud je tam třeba násilný partner, pokud prostě v té rodině opravdu jakoby i vůči dětem, to je, to už to není to bezpečné rodičovství, ale už tam prostě jsou nějaký prvky, které to dítě ohrožují, tak je často i jakoby lepší, pokud tam dojde k tomu rozchodu a vlastně nastaví se to nějakým způsobem jakoby jinak. Jo. Nastavení je třeba i cesta střídavé péče, je to dobrá cesta? Nebo? Asi jak jde, jak v té rodině a jak jsou prostě nastavení i ty, jakoby ty další okolnosti toho, jestli ty rodiče bydlí v nějaký rozumný vzdálenosti od sebe, aby třeba děti mohly chodit do té jedné školy. Jak prostě ty rodiče spolu schopni komunikovat, jo? Protože prostě tam jako je to potřeba, aby když se je střídají třeba po týdnu, tak aby si předávali informace, aby se prostě domlouvali. Ale ono i při jakýmkoliv jiným jakoby rozchodu, tak jak jsem mluvila o tom, že vlastně ty dva lidi už nejsou jako partneři, ale furt jako to rodičovství jim zůstává, tak ono prostě bez té komunikace se prostě nedomluvíte o tom, kam bude dítě chodit do školy, jestli mu budete platit tenhle ten kroužek nebo nějaký prostě sport, že jo, který prostě je časově náročný, vyžaduje prostě víkendy, dovážení dětí na zápasy, nebo jakýkoliv jako jiný, jiná podpora pro ně. Potom, jak budete řešit, když prostě s ním nastanou nějaký potíže, že jo, ve škole, prospěchový, schováním, tam je si prostě pořád potřeba se nějakým způsobem domlouvat. V Aperio, kde tě teda tebe nejčastěji potkám? Před porodem, po porodu nebo při rozchodu? Asi všude. Všude. Tak mám na starosti, nejvíc jako vlastně mám na starosti poradnou pro rodiče, potom mám na starosti průvodce porodnicemi, ale v současné době vlastně jsem nějak jako zapojená i do toho projektu pro rozcházející se rodiče. Řekni nám na závěr, prosím ti, nějakou třeba radu, jak být dobrým rodičem, partnerem, jako třeba chodit domů včas, nebo vařit teplý večeře, nebo já nevím. Existuje nějaká dobrá rada nad zlato? Myslím si, že každý si to musí udělat podle svýho. A jako asi je dobrý si být vědomý toho, že prostě rodičovství je náročná disciplína. Rodičovství je běh na dlouhou trať a člověk musí být vytrvalej, trénovat, být otevřený a zároveň jako pokornej k tomu, co se vlastně v tom životě děje. Tak to si řekla nádherně, tak snad všichni doběhneme včas a do cíle. Já ti děkuji za rozhovor. Taky děkuji moc za pozvání. Hostem v Ponte Reports byla Míla Kramná ze společnosti Aperio.